Hej, to, co mám na prstu, je touch gear, který můžeš získat i ty. Jedná se o návleky na prsty proti pocení, které vám pomohou vyhrát stresující situaci. Drž hubu, Jaro, teď tu mám řeč já. Hello, návleky si můžete objednat na této stránce za výhodnou cenu, odkaz v popisku videa. Takže já vás zdravím všechny, co koukáte na YouTube na videjko, co nejste live. Zdravím i všichni, co jste live, kteří se třeba teďka přišli. Dneska se podíváme na tenhle ten ultra extrémně ten Out of Ten Worf balíček s IS6. Švábo. Šíš! Díky za 2 libry, děkuji pane, děkuji. Balíček IS6 za 5 500 goldů, teda s tím, že k tý IS6 máte jí full vybaveno, máte k ní ještě půl míče kreditu, 25 pětinásobku, 30 dní premka, Blizzard avatar, který je za mě jeden jako z nejhezčích avatarů ve hře, a plus kamo a legendárka. To znamená, že tenhle ten balíček jako je fakt třeba totálně nesmyslně šíleně worth, fakt úplně strašně. A pokud nemáte IS6, tak rozhodně jako doporučuji koupit, už jenom z principu prostě, je to IS6, pokud jste začátečník nebo prostě třeba neúplně zkušený hráč nebo neúplně dobrý hráč, tak na IS6 se dají naučit prostě, se ta hra dá jako tak nějak naučit. Byl to společně s T34, to byly moje první 2 osmičkový prémiáky, proto na nich mám takový rance bitev, protože jsem je měl prostě už v roce 2015. A je šestý useless, radši si to vyjezděte v rankedech. A teďka Arvin je reálně, kolik lidí, kteří se koukají tady na to video, má na to si vyjezdit v rankedech, že? Ne, je to prostě fakt jako Worf. Tankus je to prostě, jo, je to off meta, prostě máte ve hře šárky a takovýhle srandy, které jsou totálně třeba ve všem lepší, ale je to prostě mega Worf. A už jen z toho principu bych to i koupil, kdybych neměl IS6. Takže tak. K IS6 já přemýšlím, si tady na channelu mám nějaký videjka, podle mě moc ne, takže si řekneme něco o dělech, protože tenhle tank má 2 děla, koukneme na armor a pak si ukážeme třeba 3 bitvy nějaký gameplay. Ať pokud třeba koupíte, tak ať můžete se někde inspirovat, jak ten tank hrát. 2 děla, jedno, to druhý dílo myslím stojí 100 expů, takže to prostě za frička si každý hodí, to je úplně jedno. Úplně nechápu, proč je tam těch 100 expů, prostě mohlo by to je for free, ale to je úplně jedno. Jedno dílo má DPMko a nemá pene, druhý dílo nemá DPMko a má pene, to je v podstatě jediný rozdíl. S tím, že teda to pene dělo má malinčko horší aim time, ale to je strašná marginalita. Velmi, no takhle. To základní dělo, 10 sekund reload, klasická 175 pene, 217, takže proti 9 vám to může dělat problém, ale i přesto já tam vozím tady to dělo, protože to DPMko je na ty IS6 docela příjemný, nabíjí třeba o 2,5 rychlejc než IS3, což je jako hodně fajn. To pene dělo, to nabíjí třeba například skoro stejně jako IS3, máte 221 CRK a 270 hity, což je fakt hodně. S kalibrovkama se dostanete s těma hitama na 3 kila. Takže jako pak cpete prostě 9 úplně kamkoliv a nemáte absolutně žádný problém. Každopádně já hraju malý dělo, respektive to DPM dělo, ukážu vám i to DPM dělo, to pene dělo hrát nebudu, to si každý může, když tak pak zkusit sám. Na pancíř se pak koukneme na Blitz hangáru. Já se to tady otevřu, jinak co se týče, je to docela pohyblivý ten tank, 35 maximálka, je to docela takový dynamický, s tím tankem se dá dobře útočit, včetně 2 IS6, tak je to docela jako kladivo i v této metě, protože máte docela hodně HPček, máte armor, který dokáže docela dost potrlet a je to jako hodně noise, je to hodně noise tank. Je to prostě takovej OG prémiák. Tenkrát ještě ve starém plus 2 minus 2 matchmakingu měl preferenciální matchmaking, to znamená, že jste se nemohli dostat do 10, i přestože to byla 8.
Což bylo hodně fajn, právě proto to má jakoby slabší pene, potom to vlastně předali to druhý dílo. Tak, co se týče armoru, je z šestky, já teda bych mohl dát pryč ten code cover na ten Among Us. Tak armor je z šestky, je následující. Vrchní blát z cca takových 260 až 240, tady to píkuje někam na 280. Tady to je weak spot, in-game to je přesně tady ten poklop. Takže to je weak spot toto. S tím tankem, jo, máte docela silnou vanu, jako dokáže i ta vana dost bouncovat. S tím tankem se nechcete sidescrapovat, protože máte tadyhle ty pláty neuhlované, já nevím, jak to říct, kterýma, když se budete uhlovat, tak budete negovat jejich efektivitu, takže na to si je potřeba dát pozor. Máte spaced armor boky, takže boky dokážou dost trolit, můžete těma bokama bejtit rány, protože tadyhle to fakt funguje, ten armor, ale musíte dát bacha, abyste neukázali právě tadyhle tu plošku. Věž, ta je víceméně neprobitelná, dá se probít samozřejmě do kopulek, obě kopulky 160, případně do střechy, když jste třeba malinko nad ní, tak to prostě stačí spát sem. No, to je tak nějak jako asi nejdůležitější, co se týče armoru. Je z šestky, máte 6 stupňů deprese, to znamená, že když se postavíte do holdownu, tak jako hodně štěstí s probíjením, no. Takže tohle to by nějak teda bylo k armoru IS-6. Tak, chat, ještě něco by se měl zmínit? Ještě něco by se měl to? Zapomněl jsem na něco? Nemáte dohled, ale jste prostě ruská hevina, takže to s tím počítáte tak nějak 270 plně maxnutý. Co se týče, jo, já to pinu od toho Goldyho, actually. Tak máte jenom 30 nábojů, což vám může dělat jako problém stylu, že nemůžete prostě vozit nějaké jako hrozně moc heček, ačkoliv ty hečka jsou hodně v pohodě, 500 alfa 61 pene. Takže tak. Vybavení. Vozím tam takhle, chci samozřejmě boostit ten aim time, protože to je prostě ruský tělo a ten gun handling je šílený. Vylepšení moduly, mám tady HPčka. Armor asi proč ne, ale já jsem prostě zastánce těch lepších HPček, rychlejší opravy a klasický tady to trojkombo. Takže tak. Legendárka s attachmentem z toho tanku dělá actually fakt jako pěkný tankos. Pardon. Fakt jako pěkný tankos. Ticho. Takže tak. Dobrý. Ukážeme si nějaký gameplay, ukážeme si třeba tři bitvičky, něco takovýho. Že se povedou nějaký hry, aspoň malinko. Líbor, dal bych Among pozdějic. Ale dal bych Among. Zapnu boostry. Ať vydělám ty kredity. Zdravím na streamu všechny, kteří přišli. Už vás tady docela hodně, 80, takže pokud se vám stream líbí, můžete hodit lajčík. Vy, co koukáte na videjko na YouTube, pokud se vám líbí videjko, pokud se vám bude líbit, co vám tady budu ukazovat, tak taky smash that like button. Předem děkuju. Z učitelské, zdravíčko. Tak já pojedu o tady klasickou midovou pozici. Mají hodně heaven. A z této pozice já budu vědět, jestli mají heaven dole nebo nahoře. A nějaký nástřel bych si tu mohl utrhnout. Ta I6 jede. Ten koupil balíček, to já poznám. Aha. Aha. Počkat. Wait. Co se stalo právě? Já jsem asi mrtvej. Já jsem nečekal, že na tom midu doslova budou mít všechny tanky. To je hodně nice, no.
Pojďme si zanalyzovat, co se v tady té bitvě stalo. Já jsem chtěl jít na mid, abych si dal případně nástřel na Krusu Heaven, což se mi nepovedlo. Enemy IS-6, která právě koupila balíček, tak jel prostě po silnici rovně. VTUčko na mě joulnulo. Naši jsou staklí nahoře. No. Já dáme si když tak potom třeba o bitvu se šestkou navíc, no tady to nebylo úplně ono. Tak uvidíme, jak IS-5 vybrolí účko. Což úplně není tank, který chcete facehugovat a brolit. No. Tak si můžeme povídat mezi tím chat, jak se dneska máte. Co jste měli k obědu třeba? Jojo. A ti naši by to mohli vyhrát, tak šle. Akorát ten Ferda si tady drandí teda po mapě celou bitvu. Hele. Teďka bude drandit rychlej, let's go. Včera mi došlo mých 80 giga dat, díky tomu, že má operátor nový bundle za stadionu cenu se 100 giga, let's go. Tak... Nevím. 80 giga si dal za den? Tak 100 giga dáš taky za den, když se budeš trošku snažit. Obět ze školní jídelny, frown emoji. Či víte, co jsem měl včera? To grillované maso s těma hranolkama, tak dneska jsem to měl taky. Úplně. Dej si kafe, já tady sypu good like. Taky jsem ale spal odpoledne chvilku. Tyjo, ten Ferdinand by to mohl vyhrát. Teoreticky, jako teoreticky. A on ho bá moc na to účku, podle mě. Dobrý. Proč jdeš dopředu? Jo, aha. Dobře. Tak. Pokus IS-6 číslo 2. To nebylo ono. No, pro zmrzlinu si pak zajdu a jsem nejhorší na damage. Nevadí. Mám první místo tabulky. Sice od spoda, ale to nevadí. Tak. Tady by to chtěl performnout lepší play. Big Mac plus střední hranolky za 2 libry. Aha. Tak to jdi třeba... Ach jo. Proč je prostě fuck UK ve všem lepší Česko? Čus modrej. Proč se hraje IS-6? Protože je v bundlu. Právě se natáčí YouTube videjko. Dělo, prosím. Let's go! Tohle to je normální legendárka. Já asi pušnu, nebo počkej, jo. Aha, jo, tak kdybyste náhodou někdo nevěděl, jak hrát pade stovku, tak si hlavně neberte příklad tady z Vlašíka 0507. Protože takhle ne. No, Davide, to je actually true. To je actually true. Ty za impostera, to je hodně velký špatný, no. Já tady píknu normálně, píknu to tygra. Jo, bounce, dobře. No, prostě. Penetrace je 6, no. Čekej. 13.90. Hudry. No a tady budu dát v jolíku. Safe. Tygr kade. Bude hečko tohleto. Ne, on mi nepíkne, to je škoda. Nebo? Ne, nepíkneme. Tak. Sučko na mě čeká. Já mám deprese. No. Tu 13 by to teďka chtělo.
Jo, a vidíte, jako ten reload těch 10 sekund, tak je úplně, úplně, úplně skvělej. Jako DPMko 2400 skoro, na osmičkovou Heavy s Alfou 400, je rozhodně jako nadprůměr na tom týru. Hodně teoreticky třeba takový Conqueror, má taky 400 Alfu a taky nabíjí nějak jako třeba něco po 10, takže... Já bych fakt doporučoval naučit se aimit weak spoty a hrát tam to DPMkový dělo, než to pene dělo. Protože je to fakt lepší za mě. Tak jo, někdy prostě bouncnete, ale prostě zase indy se vám to DPMku bude fakt hodit. Goldy Adamka, co nemá roušku, prosím tě, sekni. Jakože forever ho sekni, prosím. Double mise dokončena, děkujeme. No, to už byla o něco lepší bitva. Tak první třída dokonce, nevím za co, 11 base expu, 11 asi, dobře, něco tu bylo, 2 killy. Zárobek takovejhle s fialovým boostrem, to si myslím, že je docela noise. Next. Čus Plavo, čus Patriku. Zavřu okno, no. Jak hodně ten armor trolí? Na IS-6? Hodně. Nebo takhle. Já třeba IS-6 probíjet neumím. Mě teda disky probíjejí všichni, ale ne, jakože... Nevím, týpek, který prostě ví kam střílet, nebo prostě když nějaký tank má prostě dost pene, tak tě probije, ale... On the other hand, je to prostě jako Stalinium. Je to Stalinium. A za 5500 goldů ten balíček, máš tam 30 dní prémka, máš tam prostě 25 násobků. Máš tu vybaven legendárka attachment, prostě to je tak hrozně worth ten balíček. Hele, modrý můžeš asi teďka, actually. Čus Toli. Pamlik je dnes otřesnej, no dopoledne to bylo strašný, no. To bylo fakt, to bylo jako rozhodně třeba... Dopolední public byl rozhodně jeden z nejhorších za poslední třeba tak jako měsíc. Ne třeba úplně nejhorší, ale jeden z nejhorších určitě, jo. Pantera to nauhlovala. DPMko prostě, nabíte 8,5 vteřině z Alfu 400 s adrenalinem, to je prostě opravdu jako... To je hodně pagman. Počkej, hla. Já mám tunnel vision, mě dá ta 7.5, to úplně cítím. Nemám deprese. Malinko jsem smutný z představy, že osmičkovou horinu z těch, který budeme muset někdy ostovkovat. Jakože nás čeká třeba 65 bitev s tím odpadem. Moc se těším. Teda, až na to, že vůbec. Jo. Já jsem pětka do boku prostě APčkem víceméně jako bez šance. Nemá to druhé dílo hity? Má. Ty by si bez tak vozil ty goldy, že jo? Jsem doufal ve vykřičníček. Nevadí, no. Tak, teďka tam mám Haldown, ta pantera by docela... By se mnou měl mít problém teďka, no, škoda, že jsem zakrtečkoval. Jako SM5 ani goldama, jo, tady prostě budu muset zkusit prostě weak spot, ale tady bylo vidět, že když to je 122 ruská, tak když necháte doměřit, tak jste schopný trfat weak spoty. Já osmička hory ne odpad, protože to je velký, nemá to armor a pohyblivost. Tak zvedám dělo, abych zakryval kopulky, což jsem jak šel teďka si povedlo. Ještě nemají full HP Emila, takže tady by nějaký damage ještě mohli být. Ale už teďka mám 2-6. Teďka ukáže lower plate. Nebo na mě najede. Ještě lepší.
Tak. No. Tady ještě v té bitvě se budu hodit. No trošku škoda, no, že jsem zrovna teďka. A teda mám poslední 3 goldy. Pojď, natoč mi ten bok. Tak. No, doufám, že tady tou bitvou trošku vykompenzuju tu první. Ale to je po druhý, co mi tady prostě zakrtkovalo dělo. Budu na ně mít pena na hečka. Asi náš. Ta 49 z nerfí. Ale jo, pěkná hra. Hezká hra. Jo, líbily se vám momenty, tak to jsem rád. Byla noise hra. Yes, yes, šestička. Tak to druhý voz, ty hity mají zvuk syčení a vypadají dobře, plus má pene pause champ. Hell na. Taky vozíte hitový, ale jasně, jako to je preference, jenom si myslím, že když máš možnost mít i šestkou prostě dva dělo, který má 2400 DPM, což je třeba o 400 víc, než mají osmičkový heaviny s alfou 400 povětšinou, tak why the hell not? Ale to je tím, že já prostě preferuju DPM over pene. Proto třeba taky nevozím kalibrovky, že jo, na tancích moc. To je čistě jen o playstylu. A teda bez damage přes pás, no. Trošku unlucky. Jakože správný recenzet by si měl zkusit obě děla. Ale ty děla se liší doslova jenom v pené. Jediný co na tom videu, tak prostě, když budu střílet na nějaký tanky, tak budu míň červený. To si fakt každý může zkusit sám. Prostě to druhý dílo je úplně stejný, akorát teda byste trošku víc probíjeli, no. Jako that's it. Jako můžu dát tu další hru třeba s tím druhým dílem, ale přijde mi to pointless třeba. Samozřejmě někdy ta pene je trošku problém, no a teďka jsem teda zahrál to jak totální pepegáč, ale jak totální pepegáč. Jak totální pepegáč. Ne, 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 to nebude ta bitva, chat, to nebude ta bitva. Jako upřímně jsem čekal, že třeba ho zakrtku nebo bouncu nebo tak. A teďka zase díky tomu DPMku to bude pok. Proti tý 29. Dávaj armor. Mohli by opravit ten ukazatel trvání toho reaktivního. Tak. A teď si musím dát pozor, nechci umřít na toho škorpa. Čus, Ondro. Tak. Třeba teďka proti tomu Lightovi se mi ty 2,5 vteřiny na tom reloadu budou hodit. To boho. Tak ještě hodím Adro.
Měl bych ho teoreticky stihnout dopnout. No, a... Tohle je důvod, proč jsem prostě radši to DPMko viděl. Tak to je tím, že to fakt nemá pené to dílo, že jo. Ale ok, for the sake of science, tak dáme jedno pené dílo a pak si řekneme nějaký shrnutí IS-6 jako takový. Bude dlouhý videjko, bude půlhodinový videjko na YouTube, ale tak já si myslím, že to bylo to Jiřiska zaslouží. Spoustu lidí se mě ptá třeba, jak je koupit Tech 3 Premiák, třeba Heavy. Vždycky jako říkám Jiřiska nebo Léva. Na Léva videjka jsou a na Jiřiska vás budu moc odkazat teďka tady na toto. Jo, doba je zláda videa. Tak, pojedu asi k midu. Plus teda tady to dělo má ještě o malilinko horší handling. Tak je důvod, proč třeba pro mě jako ten, je to prostě totálně minoritní, ale tak jako správnej 40% hráč do kepu. Jde o to, že tady může být nástřel na heavinky. Ale ani 270 pene nestačí na anihilátora. Že anihilátor by mohl být třeba tier 9, klidně. Vedle. Ne! To je dílo z IS-5, v podstatě jo, no. Tohle to je dílo, co má IS-5, co má IS-2 SHčko, co má... No, tady ty tanky. To sučko bych mohl zabít. Děkuju. Mě střel jít do Space Armoru, tak přesně tady ty rány bude vaše IS-6 bounce úplně s přehledem. Počkej, mám VTUčko na zádech, hudry. A teď jsem se tady dostal do 1v2 situace, takže si můžem ukázat, jak je IS-6 strong. A teďka by se mi teda hodilo to DPMku vidělo, no, ale i ta E25 bude mít problém mě probít. A nemá moc pene. Já mám dostatečný armor. Jako zatím bouncuju docela pěkně, zatím jsem full HP. Budu tak nějak trošku. Teďka by to hrozně chtělo, počkej. Potřebuji střílet tanky, ať jim redukuju ty HPčka. Driver, super, pecka, nádhera. Ten driver je hodně problém, no. Třeba zabít tu 13. Tak. Ne, ten driver je takový problém. Udry, to je úplně špatný. No, tady si třeba myslím, že když se dostanete do takovýhle pozice, do takovýhle situace, tak by to DPMku vidělo bylo opět lepší, protože prostě k čemu mi teďka byla lepší pené. A tohle se stává docela často prostě, že nevím, asi jolnou prostě tanky, že jo. Tak, nevím, za mě prostě to DPMku vidělo. A i tady ta bitva, ukázka toho pené děla, tak byla ukázkou toho, že za mě prostě DPM dělo. Čus Artitané. No, to je prostě, nevím, v takovýhle bitvě můžete říct, že by bylo lepší DPM dělo. Když tam hodíte DPM dělo a potkáte devítkový heaviny, tak můžete říct, že by bylo lepší prostě pene dělo. To je prostě o matchmakingu, to je prostě doslova o matchmakingu. V osmičkách je lepší tohle, v devítkách to druhý. Jako. Každopádně, za mě, opravdu Worf, jestli nemáte IS-6, doporučuji koupit. Možná budu kýchat, pardon.
A teoreticky i za předpokladu, že třeba máte IS6 a nemáte na ní třeba legendárku a attachment, tak můžete to koupit, tím pádem se vám odemknou legendárky attachment, dostanete 30 dní prémka, což je Worf, a kompenzaci 2 míče za tong, takže za mě rozhodně Worf kauf. Takže já moc krát děkuju, že jste tady, vy co koukáte na YouTube, na videjko, že pokud jste to dokoukali až celý do konce, pokud jste to dokoukali až sem, tak napište opět klasicky, dal jsem to celý, dostanete ode mě srdíčko za to, že jste tady vydržel přes půl hodiny. Dlouhý video, ale ten tank si ho zasloužil. Napište mi dolů do komentářů, co se vy myslíte o IS-6 a o tomhle tanku. Čekněte popis videa, kde naleznete všechny potřebné odkazy, jako na Instagram, Discord, Touchgear, Godlike, doslova na všechno. Moc krát děkuju. Můžeme zase rozjet nějakou pak debatu o IS-6 v komentářích. Děkuju, že jste koukali. Dejte like, odběr, pokud jste nový. Pokud se vám videjko líbilo, tak like. A vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. My na streamu pokračujeme, vy na YouTube se mějte. Zatím ahoj.